Jak kdyby měla tak ještě na začátku teda říct, nedájte nikomu adresu, tohle je z jediného prostého důvodu a to je na video, jinak bych to taky po vás nechtěl, takže prosím nepište nikomu dobrovolně svý adresy a další osobní údaje, OK? OK, takže zdravím tě, já vás vidím svého nového videa. V dnešním videu jsem se rozhodl, že udělám takový trošku content, který jste měli rádi. A to konkrétně uhádni cenu jídla a koupím ti ho. So good. Tady jste spojený vlastně uhádnit cenu produktu ve Fortnite třeba a nějakého jídla, to jsem měl hrozně rádi, tady jsem content, takže jsem se rozhodl, že ho udělám. Každopádně ještě tady jste vydat jsou drahý a budu rád, velice rád, když půjdete do item shopu a prcete si do shopu právě můj support creator kód mrbuba.cz a tady je na své velkým nebo malým. Děkuju moc každému jednomu, kdo mě tam má. Právě díky vám videa vychází pravidelně každý den na oba dva kanály a občas takhle něco můžu giftnout. A když jste si chtěli zahrát, tak se připojíme oba Instagramy. No a teď už pojďme na to. Hele, dej tam dua, mám takovou jednu challenge, ale to ti řeknu až v průběhu, nebo ono ti to možná dojde. Nice. Můžu tě jenom poprosit, dal bys mi adresu třeba tak půl kiláku od tebe jenom, protože potřebuji něco zkontrolovat, jenom jestli to jde. 5 minutes later. Yes, tam váží McDonald's, kámo, Burger King. Hele, já bych padal klidně Pleasant Park, jestli seš pro. Ok, hustý. Ok, jo, jako trošku se klapu, tak pořádně trafím. Neboj, kámo. Já myslím, že ti to asi tak po pár jakoby otázkách dojde, ale že ti nemůžu říct první, ještě chvilku, počkej, to trošku napnu. Takhle, mám otázku. Okay. Co je tvý oblíbený jídlo, nebo třeba restaurace? Už bude tušit, teď už musí tušit ten týpek. Hej, jako by rád chodím na Running Sushi třeba. Aha, ok, tak to, no, úplně společný, ale to nevadí. Já moc sushi nemusím, jednou jsem tam byl. Kamo, až zjistíš, že se budu ptát na cenu jídla, tak bude asi dost překvapený, protože takhle content jsem tady ještě asi neviděl určitě, takže můžu dát like za originální content. Aspoň trochu originální je. Malinko. Máš tam asi chyba. Ty vole. Kreklej. OK. Nepříjemná situace. Ty vole, no. Počkej, vidím to. Oh shit. Kamo, hlavně neumři, prosím, sedí nás, na týbek bude dobré, já to cítím. Let's go, kamo, seš king. Hele, mám takovou otázku, jíš fast foody? Hele, jo, občas si dám. A tvůj nejoblíbenější? KFCčko mu tam nedorozváží, takže. No, ale já si KFCčko. To tam zrovna nerozváží. OK, dobrá volba. Jaká je šance, že zrovna KFCčko prostě máš rád, když tam nerozváží? Dostal holding? Oh shit, já jsem dostal taky holding docela. Mě pušou tady dva týpci, hoši, chill. Sorry kámo, jdu tě hnedka zvednout. A po KFCčko je to tvoje nejoblíbenější restaurace, nebo jako fast food klidně, nebo to sushi? Asi KFko, prostě jako mě. A jinak žádný jako další nejíš, jo? Aj činu ještě. Jo? Ok. To je taky. Nebo pizzu, taky pohoda. Fakt? Chci dva domovrych? Letí na hřiště, ale máme jenom pistolku. Za náma. Aha, já jsem stal s posem, kámo, přímo u mě. Nevím, jak se kam dostal, ale asi měl koště, nevím, jsem šel. Shit, sorry. Já jsem za totální šitom do toho spase, kámo. Já nevím ani, jak se kam dostal, jestli měl, jako jestli ke mě buildil, nebo what the fuck. A pojďme na 3D apasy. Máš nějaký vytipovaný jídlo z čínských restaurací, třeba Kung Pao, nebo tak něco? Ale tak jako třeba Mori Restaurant, je celkem dobrý. Mori Resto, ty jakže? Nebo jak tak, myslím, že se to jmenuje. A jaký oblíbený jídlo z přímostí restaurace? Asi takové ty čínské nudle s tím, s tou kachnou. Čínské nudle s kachnou, OK. Tady to jídlo stojí 130 korun. A já teda nevím, kolik by to mohlo stát jako pro něj, jo? Ale schválně to typneme, jakože schválně, kolik ho to... Kolik si myslíš, že to stojí? Když to typne, tak mu to objednám. Jedu k tobě. Come on. Typek má málo, má pade. Nok. Dobrá práce. Let's go. Nice. Ještě to za tam půjdu tady. Aha, OK. Jinak typl by si, kolik to jídlo stojí, ty smažený nudle s kachním masem. Ty vole, už musí tušit, kávo, co jde. Hej, pokud se nebylo, tak to stojí, myslím, 180 korun tady u nás. Jo. Nebo máš, je to kolem těch 200. Jo, máš přesně pravdu, na korunu. Nemá, ale to je jedno. Já musím udělat lepší den. Už víš, o co půjde? Asi jo, no, budem uhádat různé ceny věcí. Jo, a když to uhodneš, že tě koupím. Pokládám. Yes. Jestli tam máš hlad, že jo, doufám, že jsi ještě neobědval. Jo.
se vracet a nedělal jsem přesvědčivě. I když ono je 5, to už asi bys měl obědvat, no. No jako obědval jsem, no, ale to už bylo ve 12, jo. Možná jako takhle, hele, asi se chce nějak vyznal líp jak já, takže já ho nebudu prudit, jo. Já jsem rád, že ty odpověděl docela dobře otázku a docela jsem jako přiblížil, jako od chvilka 40 korun není zase tak moc, jo. A máš ještě něco z toho čínského obchodu taky rád, nebo ne? Ještě ty čínský závitky takový mám, co rád. Jo. Ty závitky jsou za 50 korun, to by reálně mohl tipnout. No a ty si, kolik to stojí? Ale tipnul bych si tak 70 korun. Stojí to pade, ale jako jo, co to? Mě teď to rozslušel. Je to tak? Jo, docela víš, to. Zase chodíš na Čínu rád, že? Jako netypnu to. Kam, ale já nechci být zajímavý, já mu chci obědat jít. Jo. A na Mekáš, no tak něco toho asi nechodíš, co? Ale jako občas se zajdu, po škole třeba. Crack? Tyba, oni jsou tak, aha, to není, to je duo. Tak to jakoby nevypadá moc dobře. Jajíks. Aha, tak jenom. No, nevadí. A nebo jestli chceš, a nechceš jako tady tak komplikovat, tak ti klidně můžu objednat, počkej, co tě tady váží ještě. KFC, no KFCčko, aha. Tak jestli chceš, tak si vyber cokoliv z KFK, já tě objednám, ok? To možná bude ono, nebo chceš tu Čínu spíš. Klidně z KFCčka si můžu. No? Tak Gurito a ty strana nějakýho šejka. Tak jo, tak díky moc. Tak. Potom jenom nám pošlu fotku, jestli budeš chtít, nebo jako nemusíš, ale budu jenom rád, jako když to. Ale jo, samozřejmě. Pošlu. Tak jo. Užij a děkuji moc za hru. Zatím čas. Tak díky moc. Za má, čau, měj se. Teďko vám tady jenom ukážu asi proof, abyste mi fakt věřili, že kdyby náhodou, já vím, že strašně moc lidí vždycky říká, že moje videa jsou fake a tak, takže kdyby náhodou, tak tady máte takhle proof, tady rychlej, jo. OK, mám tady dalšího týpka. Já doufám, že tady ten týpek si nevybere taky KFko. Kámo, to by bylo trapný, kdyby si vybral KFko. Neber KFko, OK? KFko už ne. Já KFCčkem nejsem sponzorovaný, hoši, prosím. Čau. Čau. Hele, mám tady takovou otázku jenom. Objednal jsi někdy jídlo domů? Ne. Jakože přes dáme jídlo ani tak nic jako jídlo. Ne. A chceš objednat domů jídlo? No teďka asi úplně ne. Třeba zítra, když tak. No, tak to taky asi možnost. A já mám takovou otázku, jíš nějaký, jakože jaký jsou tvý oblíbené restaurace třeba? To je jedno asi. Fakt? Jo. A třeba KFCčko, máš rád nebo ne? Jako jo. Možná o trošku víc Mekáč, ale tak je to v pohodě. Mekáč tam zrovna nerozváží, chlape. Jsi mi dal ani jeden hit, ty vole. Dobré, jsem se to dostal. Fuha bro, nebo drácho. Ok, mrtvej, debílek. Kamo, víc lidí by tady nemohlo být? Mně přijde, že tady je třeba celý panelák tady vyklopil. Na třeba nejoblíbenější věc z KFCčka. Jsi stripsy. Stripsy, jo. Padesát. Okej, po mě střílí ještě někdo další. Kamo, dneska aim, tybe, dneska úplně nebyl nalezený. Ty vole, no. No a víš, kolik tam stojí ty stripsy třeba? Asi nebude tušit, ale tak to je jedno, já mu to stejně koupím, kamo. Tak, kolem stovky. Jo, fakt že jo. Jako 5 stojí 25, ale... Vykreklej. Dobrá práce, ty jo. OK, dobře, tak tohle už se nevsákne. Ne, bo, zase to nemůžeš vůbec ty. Hele, mám takovou otázku, chceš něco z toho KFCčka objednat, nebo klidně pizzu nebo něco? Tak jo. Děkuji, že jsou tam docela dost pizz, jestli chceš, tak jestli máš chuť na pizzu, nebo sushi tady máš? Pizzu, šunkovou. Šunkovou, jo, OK. Schválně otázka, víš, kolik se celá stojí šunková pizza? 130 asi. OK, jako dobrý tip, jo, je to 135, ne, není to 135, je to víc. Tady vidíte druhou objednávku, jo, za 40 minut tam bude, takže tak. OK, hele, je to objednaný, tak jenom buď prosím nějak měj mobil u sebe nebo něco, kdybych ti náhodou napsal, abys fakt to měl, abys reagoval, prosím jenom. Tak dík. Tak jo, já taky moc děkuji za hru. Tak zatím měj, hele, díky, zatím, čau, měj se. No, nezněl úplně nadšeně. Každopádně tady jsem úplně všem, tady jsem. Já vám děkuji za zvíří, pokud se vám video líbilo, dejte like, odnosně, škodím, pokud byste chtěli, abych vám taky někdo objednal jídlo, použijte se a pohodek, jde dokonat, mrbuba 10 a třeba si s vámi někdy nějakou čání zahraju, možná, neslibuju, jo, zase nehraju, ale můžu mě podpořit, děkuji a udělám, že mě zatím čus.